Čau, tady je Random Innkeeper a vítám tě na mém kanálu, kde dělám historický jídla moderním způsobem. Dneska budu dělat mořskou štiku se slaninou z 15. století. Původní recept je na českou štiku, ale jakákoliv bílá ryba bude stačit. Potřebuješ mořskou štiku, petržel, slaninu, pepř a mletej zázvor. Nejdřív trochu příprav. Oloupej petržel a nakráj ji na větší kousky. Nakráj slaninu na kostičky a v moždíři nadrť pepř. V originále se píše, že naházíš všechno do kotle a vaříš do bezvědomí. To mi přišlo dost drsný, tak lidla tribu. Takže jsem se rozhodl, že udělám spodní patro v kastrolu z petržele a rybu položím na vrch. Podlil jsem trochu vodou, aby se petržel dusila a ryba tak trochu dělala v páře. Štiku lehce okořeň pepřem a zázvorem a zasypej nakrájenou slaninou. A jelikož je to štika se slaninou, tak jí dej fakt hodně. Vím, co si myslíš, že by bylo lepší slaninku vysmažit. Bylo. Ale chtěl jsem aspoň trochu respektovat originální postup. Zároveň jsem přemýšlel, když se slanina začne vyškvařovat, všechen ten tuk poteče skrze rybu, takže jí dá další chuť a navíc bude šťavnatá. A fungovalo to. Nechej dusit asi 10 minut, dokud není ryba hotová, ale nerozvařená. To poznáš tak, že změní barvu na bílou. Tady máme mořskou štiku se slaninou a dušenou petrželí z 15. století. Můžeš petrželo rozmixovat s máslem a smetanou a udělat si pyré, jestli chceš. A doufám, že se ti video líbilo, když tak dej like nebo napiš komentář. Taky pokud chceš, dej mi odběr. Můžeš mě sledovat na Twitteru nebo Facebooku. Koukni do popisku na detaily. Díky, že jsi vydržel až do konce a zas někdy na viděnou.